Korozou. 33 František Mikoška a Jan Mikoška a Lada 21.011, tak jak je dělal v 70. letech Metalex. Pozveme další posádku. Červená s červenou škodovkou k nám míří Petr. Cíli Bratislav Štojer právě teď projel a okolo nás hlavně vás tady prostě odstartoval cíle s vozem Škoda 130 LR a ta nádhera. Yeah.